myslím, že ty 3 týdny bylo nutné si potrénovat, protože tady je hodně kluků z reprezentace, jsou tady další hosty a soustředění mají později, takže se musela tato doba překlenout. Aj ste rozprávali s Čadom o tom, že ako budete motivovať hráčov do toho tréninku. Bolo to náročné? Já si myslím, že Rostia je zmotivoval patřičně a že to mělo svůj smysl a mělo to význam, jako tady ty 3 týdny. Ty tréninky byly kvalitní a pro ty hráče byly přínosem. Bolo to odlišné od sezónnych tréninkov? Tak určitě to trošku odlišný bylo, ale zase ne tak moc. Skúste teraz takto s trošku takým odstupom času zhodnotiť tú sezónu. Podľa vás, ako to bolo, ako to prebiehalo? Můj osobní náhled je, že ta sezóna byla hodně úspěšná, hodně dobrá, protože se do té sezóny sešlo s určitým skromným cílem postoupit do toho play-off, ale bylo to, pro to mužstvo to bylo, já nechci říct, něco jako maximum, ale to mužstvo to dokázalo a myslím si, že už ten postup do play-off můžeme označit jako za úspěch. Počas sezóny ste presedeli na lavičke aj s prípravnými zápasmi, aj z European Trophy, vyše 70 zápasov. Na ktorý moment si tak najviac spomínate? Tak určitě to bylo z těch zápasů KHL ještě v době, když tady byli všichni hráči z NHL, všechny tady ty hvězdy, tak to mělo svůj úroveň, že bylo to, tak tady tyto zápasy byly i pro kluky motivační a myslím si, že proti těmto soupeřům, proti těmto hvězdám jsme nepropadli. To je veľmi príjemné hodnotenie a do budúcej sezóny už máte aj nejaký výhľad, že čo by sa dalo zmeniť, aby sme sa dokázali ešte viac vyrovnať tým ruským týmom? Tak zopakovat tu sezónu je vždycky horší, než když jsme tam šli jako nováci. Teď už určitě ty ruské týmy nás budou brát trošku jinak, že už budou víc, jak se říká, obezřetnější, ale já si myslím, že zopakovat to půjde, protože pokud se tady udrží ten přístup těch hráčů, tak, který byl celou dobu 100%, tak věřím, že se to zopakuje zase. Mali ste tu teraz v príprave na pár tréningov Branka Radivojeviča a ďalších hráčov. Máte už vytipovaných? Už ste sa s nimi rozprávali? Planárili ste ich? Ne, to je ještě brzy a já si myslím, že teď jak to skončí, až bude po mistrovství světa, tak určitě k nějaké tady takovým rozmluvám přijde, ale zatím je to brzy. Spomínali ste, že ste pomohli teraz aj reprezentantom, aby sa dostali trošku do toho procesu pred majstrovstvami sveta, pred tréningovými. Máte teda aj nejakú zásluhu na tom, že keď bude úspech na majstrovstvách? No tak to si můžeme říct, ale podle toho, jak dopadnou. Když dopadnou tak jako v loni, tak to bude výborné. Že jo? Když to bude medaily, ale snad jsme se na tom podíleli, protože, jak jsem říkal, ti kluci tady překlenuli určitou dobu a jsou připraveni hlavnímu trenérovi Laďovi Vujtkovi do přípravy. V posledných dňoch ste prežili príjemné stretnutia s fanúšikmi, s politikmi. Takéto veci sú vám povôli, tešíte sa z nich, alebo by ste boli radšej už niekde doma? Tohle je jak pro nás, pro trenéry, tak i pro hráče hodně pozitivní a jsou to střetnutí, na které se pak vzpomíná celý život. Ale bylo to tím taky, že ta sezona tím pádem se odpoví na to, že byla úspěšná, protože by tady těmto střetnutím takhle nedocházelo a myslím, že tu radost pro ty fanoušky a hlavně teda i, že jsme se dostali k primátorovi města, tak je to zážitek, který zůstává v nás a zůstane. Teraz zajtra máte posledný zápas, posledný trénink. Balíte sa, odchádzate domov? Aký máte program? Zítra už to je tady poslední trénink a tak, jak říkáte, zbalíme to a budeme si odpočinout. Aký program vás čeká? Já konkrétně v neděli odjíždím hned na lyže, odjíždím na Slovensko, protože jsem tady strávil málo času, tak odjedu si zalyžovat na Kubínskou holu. No pekne, tam je to aj trošku také strmšie. Ste dobrý lyžiar? No, tak je to moje hobby hodně, protože jsem učil na fakultě tělesné výchovy a tam těch kurzů. Nejsem lyžař, že bych měli na závody, ale není problém. Ale viete, čo sa hovorí o Čechoch v Tatrách?